Čaute, to je Marek z Osaky a to je na nádraží. Máme kimonovej les. V noci ještě svítijou, ale v noci tady nebudem. Takže jaký vzor byste si vybrali? Kimonový les. Jedem dál, jo, tady se smrťákem mají. To je normálně ulička. Samozřejmě Fujisan je hlavní téma, kytky, draci, ještě čápy. Občas teda čáp vypadá jako Fénix nebo naopak. A lampiony. Velkým. A jsme normálně, prosím, na nádraží, jo? Zatím je normálně nástupiště. Tak. Asi se některý opakujou. Smrťák tam má zhůru. Tak, školáčky se tady fotíjou. Tak, pomalu budeme končit. Ještě tady ukážeme toho krásného draka na kouli ve vodě. Krásný zlatý drak na kouli. Je to trošku víc lesové. Takže Marek z Osaky se s váma loučí. Zase v dalším videu. A jsme teda na nádraží.